2,5 měsíce a během nich 12 destinací a 48 promítání. To je program kinobusu dopravního podniku hlavního města. Ten se vydal na svoji cestu i v roce 2019. Tento projekt vznikl před 12 lety v hlavách dopravmarketingu dopravního podniku. A bylo to, že vlastně chtěl dopravní podnik zpříjemnit svým cestovatelům a celkově Pražanům vlastně léto a vymyslel se mobilní letní kino. Je v oblibě, máme stále vzrůstající návštěvnost a obrážíme vlastně celkově lokality pražské i těsně pražské, kam prostě obráží ta pražská integrovaná doprava. Na kinobus se můžou diváci těšit třeba v Letňanech, Čakovicích, Kolodějích nebo na Chodově a všude na ně čeká zajímavý program. Můžu se těšit na filmy, které byly uvedeny v kinech v roce 2018 z české kinematografie, například Úsměvy smutných mužů a celkový průřez vlastně české i zahraniční kinematografie. Zařadili jsme mexické filmy, mexické komedie, potom tradiční osvědčené francouzské komedie. Snažíme se to udělat tak jako odlehčeně trošku, co k tomu létu prostě patří, aby se lidé zasmáli a pobavili. Tak je to fajn v létě. Zajít na letní kino, něco zkouknout, něco zajímavého. Že jsme chodili šloni a bylo to super. Máme výbornou zkušenost. A hlavně, že to je v příjemném prostředí, že nemusíme zase po celým dní v kanceláři, nemusíme zase sedět v kině, tak jako jsem ráda, že jsme pod nebem. No tak lepší, než sedět doma. Mě pozval přítel a těším se moc, ale vlastně ani nevím, jak se to jmenuje. Já na kinobus už chodím několik let a líbí se mi to, že to je venku, že v těch vedrech je to velmi příjemný. Kinobus je každoročně spojen i s charitou. Letos se vybírají peníze pro 7letého Maxe. Veškerá částka bude použita na kompenzační pomůcky, fyzioterapie, rehabilitace, aby se mu prostě žilo líp. Projekce začínají vždy po setmění. Kompletní program a veškeré informace získáte na stránkách kinobus.cz.